Idu, vítejte u interview o akci grilování dne 10. až 11. července 2009. Michala Kubíka v garáži. U Michala Kubíka v garáži, pochopitelně. A teď se zeptáme, 11. až 12. července. tak jsem si poplet datumy, to se může stát, i těm lepším. Ale důležité informace přijdou nyní. Pane Jaroslave Čechu, Takže já co hodnotím si myslíte o dnešní akci Grilčo? dnešní akci Grilčo bych zhodnotil tak, že rozjezd byl takový vlažnější, trošku moc se nekalilo, já jsem si sice vylosoval číslo 5 bohužel, takže jsem musel do sebe nakopit 5 panáků magistra. Ano. Lítal ze mě síra taky párek, ale tady z Michala Kubíka lítaly špagety. Špagety jsou přeci jenom víc, musím poznamenat. Ano. Já hodnotím dnešní akci velice pozitivně, už jenom proto, že byla nečekaná a narychlo svolaná. Ano, bylo to spontánní, bylo to od srdce a bylo Ano. to tak, jak to má být. Pokračujeme. Takže pan předseda klubu, Kondelík Michal, Tak jaký je váš názor? Tak můj názor je takový, že tato velice spontánní akce byla velice dobrá už od začátku, ačkoliv tady pan Jaroslav Čech říkal, že se to pomalu rozjíždělo. Já si myslím, že se to rozjíždělo tak akorát. Ano. A opravdu vrcholem večera byly špagety. Myslím, že ten natočí tam v pozadí u psí boudy. To všechno přijde. A pan Bočan Vojtěch. Já myslím, že je hodně těžký hodnotit tento večer. Ty vole, furt Že někteří jedinci to tady dali pěkně od podlahy teda. Ano, podlaha. Myslím, že akce se vyvedla, i když byla naplánována, když pivo a některé věci došly příliš brzo. Na naše poměry. Ale jako celkově bych hodnotil kladně. Ano, výborně. A pan Poblický Nevero? Jsem jak poblezná zahrada. Líbilo se? Jo, to bylo. Umělec, prosím. Jen mu to nandej. A Marek prdeli, nemám. A pan Čechian. Takže já si myslím, že dnešní akce se opravdu vyvedla. Je tady dobrý jídlo, dobrý pití, dobrá muzika, Dobrá nálada. slyšíte to, jasně, že jo. Slyšíme všechno, co se tady děje. Bylo dobrý maso, karbarátky. Co bylo dál? Jo. Bylo dobrý maso, karbarátky, klobásy taky, že jo. Jo, Ondro, že jo. Byla ďábelská, ano, byla to ďábelská klobása přímo od doktora Softpernuse. Ano, rovnou z pekla. Přímo z pekla, ano. No, dobrá nálada. Že jo, pánové. Akorát sklenou chleba. Softpermus byl chleba, ale teda trošku plesnivej, co si budeme povídat. Ty jsi starý, no. Prostě bylo to perfektní. No a teď na řadu přichází Ondřej Vaníček. Ano, alias Silomet. Ondřej Vaníček, co dodat? Alias Siloměr. Vše důležité, jak bylo řečeno, široce udál, akce se vyvedla. Jsou tu i také nažraněny, které hodili šablizeru na zahradě. Špagety. To byla šavle. Ano, oprava, nebyla to šavle, byly to špagety a la carbonara. Kuchaři si ocení.
předseda klubu uzná, že kvalita byla nejvyšší možná. Je vidět, že jsem správným předsedou a jdu správným Ano. Ano. A že Milhouse se nepřešel povolat. Milhouse nám uvařil baštu, jako kdyby byl náš vlastní rodin. Pokračujeme dál. Bylo to vynikající. A tudíž bych dnešní akci ohodnotil A1. Co dodat? Děkuji za pozornost a hezký večer. Není rum, není štur. Nemáte vůbec zač.